Dollar. Dobrý. Dobrý den. Pančilko, proč jste se mě předvolala, jo? Říkal mladej. Pane Fousku, s tím vaším Frantou. S tím už to opravdu dál nejde. Co zas proved? Mluví sprostě. Povídali jsme si nedávno s dětmi o tom, jak bychom vymalovali tuhletu třídu. Pravda, děti nebyly příliš originální. Dívky většinou chtěly růžovou, chlapci zase modrou. No ale váš Franta, víte, co mi řekl? Ne. No, já se to úplně stydím opakovat. Představte si, že váš Franta mi řekl, tady bych nasral černou a tamhle bych vyčil tmavě hnědou. Cože řek? No, tady bych nasral černou a tamhle bych vypíčil tmavě hnědou. To je debil. By tady byla tma jak v prdeli. Pane Fousku, vy byste přece měli svému synovi příkladem. Výchova v rodině je přece základ. Tak podívejte se, paní učitelko. Já si svýho Fandu srovnám sám. Mě by tohle doma neřek, jo? Já kdybych mu řekl, jak bys tady vymaloval, tak mi řekne, vymaluj si sám, debile. No? Já to vidím tak, že jste si na toho našeho Fandu tak trochu zasedla. No, to snad nemyslíte vážně? No to myslím, vole. Poněvadž teďko sem jdu, tam u těch šaten, co tam dělají ty smradi za brikule, a nikdo je tam neokřikne, tam nějaký smrad tam říká, mami, až půjdeme domů, koupíš mi zmrzlinu? A prej, jako to, že chrápu s tvým fotrem, neznamená, že mi bude říkat mami. A jak ti mám teda říkat? Normálně, Milane, to vám nevadí, jo? Takže vy nevychovávejte a učte. A za mě bych sem nasral žlutou. Žlutou? Dobrý nápad, vole.